vyhrať. Ak áno, tak ukáž. Ukáž, že máš X-faktor a ukáž, že to prešlo. Takže, moje meno je Martin Gajdoš a prišiel som vám ukázať svoj X-faktor. A zaspievam pesničku od Rihany. To znamená, takhle seš dobrý. Hej. Budem taký objektívny. Dobre mi ide. Martine, řekni mi, kdo ti řekl tu báchorku, že umíš zpívat? V škole. Za mě kamošu máš ne. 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 Nepostupuješ. Ahoj, pozdraví na síti. Já jsem jim mal tam chuť už jednu vynadat. A podle mě všichni jsou tam úplně v té porotě neschopní. Dovidíme.